Čus, tady je Kvito a vítejte u gameplaye na hru Team Fortress 2. Dneska si zahrajeme první hru, takže dáme jenom trénink, online novky budeme dávat až potom. A dáme si tohle a dáme si King of the Hill. Dáme si to na normál a dáme si 8/8 a dáme si jinou mapu, dáme si tuto mapu a jdeme na to. Jej, jdeme na to. Jdeme na to. Už se to načítá. Budu hrát 5 her a po každý nebo 4, po každý za jinou postavu. Dáme Heavy, Pyro, Medic a za červený teda, dáme si to za červený. Dáme si dřív Heavy, potom dáme Pyro, pak dáme Medica a ne, pak dáme tohle. To je jedno. A pak dáme tady Heavy. Heavy metal. Tak, jdeme na to. Moment. Ještě, možná mě moc neslyšíte. On to tím načte. Control point enabled. Nastavilo se to. Tak, snad mě dobře slyšíte? Mám se, že jsem v nastavení. Tak, jdeme na to. A střed bude náš, ne žádný modrý. My si to tady zabereme. Heavy, za toho mi to jde prostě nejlíp, za toho jsem hodně trénoval. Náš granát může zabíjet. Heavy versus heavy metal. Heavy metal, heavy versus heavy. To je heavy metal. Skautík. Těm skautíku umři. To mi tady úplně nejlíp prostě. Heavy. Musíme to tady sebrat. To jo. 69 hiltů. 69 hiltů. Odkaď? Aha, Pyro. Pyrotechnik. Pyrotechnik. Ruka! Viděli jste tu ruku? Sakra, on to ještě nikdo nezabral. Asi dáme jenom 3 hedy. Protože bude takhle dlouho. Modrý nám to zaberou. Sakra. Heavy metal. To je pyro attack tohleto. Fire, no fire. I'm fire. I'm in fire. Vyhýlovat se musíme vyhýlovat. Because I'm in a fire. Ubercharge, protože nepoužil se mnou medic. Jule mě. Super, jdeme. Tady mám ubercharge. Sakra, on ho zabil, ne, oni mi ho zabili, sakra. Ale no tak. Dáme si fotku? Ne, nebudem dělat fotku. Instagram. Na ně, počkej. Nedošly mi náboje! Nedošly! Heavy versus heavy, to je heavy fight. Do pytle zase tam ten. Spadni! Sackstone. Control point. Ne, nebude captured. Já tam půjdu a sám tomu zabráním. Za červený! Za Froda! Tady kouři. A ty taky. Ty s tím ohněm. Střed je můj. Ale. Jak můžu z pyro zbraně? To se náboje. Vedle. Ne. Pojď.
Čupnu si já granáty. Ne, zase ne. Matrix. No tak ne, to máme. Matrix failed. Zase potřebuji vyhýlovat, protože ten doktor zase nedělá to, co má. No hurá. Už konečně už je za mnou, tedy super. Jdeme na ně! Umři, heavy fight, heavy metal! Fiery glory! Ohýluje mě, super. Pošle mi náboje! Se tam točí. Jo, už jsem zase zpátky. Zpátky ten heavy. A Pyro mě zabil. Sakra. Pyro was kill me. Asi ne. Pyro killed me. A já nevím. A jak si jen náboje, ale... Příčná ulice! Příčná ulice! Dělej, příčná ulice! Dělej, příčná ulice! Příčná ulice, ty vado, říkám! No tak asi ne, nebude to fungovat tak, jak má. Scout. Ty scout je potom. Pojď blíž, no, jsi dobrý. Nebo to by někdo doma zbrojit na blízko a jdeš blíž, ty vado. Ten medic. Umři, Los Medicos. Jo, pojďte blíž, no, ke mně. Aha, padejte dolů. I live. What are you doing here, medic? What are you doing here? You freak. Jsi ho zabijte. Oh, je mrtvý. More. Gun. Tak, teď zkusíme portál, jestli to bude fungovat. Cikni. Čárku. 1. Victory. Tak to byla první hra. Dost dlouhá. Tak, teďka to dáme za... já bych si to dal za Spy, ale bez zajímavý. Za něj to vůbec, ale už neumím. Za něj to failím úplně nejvíc. A má jakou tu zbraň, že může? Tohle ne. Příčná ulice, dělej, já potřebuji do příčné ulice, dělej. Škoda, tak ne. Ne. Neumím to vůbec. To úplně failuju, vůbec nevím. Jsem se snad nikdy nehrál, nejednou, možná jednou nebo dvakrát. Dělej, taky řekni příčná ulice, Hair Doctor. Kdyby to byl hair, jako vlasový doktor. Ale no tak, počkejme, ne? Ne, to nejde. Ale já mám ten programovátor, ne? Co to může ničit? Zkusíme to. Ještě to nikdy nedělal. Já nevím, k čemu je to dobrý, ale myslím, že to je na tohle to. Nejdřív příčná ulice, zkusíme to znova, ne? To spáje, počkej, to spáje. Electrosepper. Ne. Jak to dělá? Tam jsou medicále.
Vůbec nevím, k čemu je to dobrý ten přístroj, ale vyhýlujem se. Lezem do mapy. Jdem z mapy. Ne, 2 životy. Ne, 2 životy, ne. Nechme domů. Do červenýho. Resupply? Fakt. Hlavně mě nehýluj, když jsem neviditelný. Nenávidím, to je ten. Nevíš, kam jsem vzal. Assassin. Co je? Ale no tak, blbej stroj, ty vado. Tak za tohle mi to vůbec nejde. Chyba, že jsme si prohráli. Protože tohle to vůbec neumím. A jako třetího, koho si vezmu? Vůbec nevím. Musím si to rozmyslím. Asi je inženýra si vezmu. Všichni motají, ale a to nejde, ale když je ten blbej sapik, ty vado. Nebo ten kulomet, to vůbec nejde, tyjo. Vůbec, tyjo. Hele, Herr Doctor. Zabral. Ale oni ho zaberou a 20 vteřin ho udrží už, si myslím. 2 lidi na to jdou. 3, 4. 2, 3. 3, 2. Tak dobře, budeme kempy. Mission ends in 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. We have captured the control point. No, ale zabil jsem ho. I když se pomstil, tak jsem ho stejně zabil. Ohoho, zabodnu jsem mu do krku nůž. Spy je dobrý docela, ale je to za ní těžký. Dál 2 minuty, když jsme to udrželi, to si nemyslím. Check. To je zakřik. Alert. The control point is being contested. No, splněte dolů. Měli jsme zabrat, ne. A já jsem furt jejich. Jahaj, to mě nemůžu zabít. Aha, já jsem furt s nima. A už ne. Já jsem s váma, vy blbci. A to už ne. Škoda. Jo, tak převleky mě baví. Tak, to mě bavilo. Tak poslední duelu dáme za inženýra. Dobře. Nejde, postav stojí taky podle. Kdy to je? Kdy to je? Vstup. 5, 4, 3, 2, 1. Point is now available for capture. Postavíme, tak hotovo. On nemá nabíjet, ale... To je byt. Přičná ulice. We have lost control point. No,
opravdu dobrý. Ale dobře. Teleporter down. Ok, to je si. Dispenser going up. Tam se sem. Postavíme to sem. Stav. Mě dobrý, jde tam hátit. Tak, tady se to nabije. Ono mě to už mě nabije. I'm moving this. Jo, kam to stojí? Já jsem debil. Tak, teďka to tady postavíme. Stav se, super. Tak, jsme to nabije, ty. A asi sem. Building the sentry. Pytle. We have captured the control point. No to mě nabije. Ne, mě nabije, já jsem tvůj majitel. My precious. A mě nehýluj, prosím. Mediku, tak. Dobře. Backing up. Our control point is being captured. Y'all just got dominated, city boy. Dispenser down. Pytle, ale... Zastavění mě fakt nebavilo. No, tak teďka to je už vlastně poslední hra. Ne, zůstaň tam do tačáku, zůstaň tam, ne, oni ho zabijou. Už je mrtvý. Tak za tohle mi to vůbec nejde. Alert. The control point is being alert. Our control point is being captured. Sentry going up. Ne. Ale no tak... Prošlo to. Mafie. Škoda. To se nedá proti tomu bojovat. To může jenom ten. Tak počkat, mějme si postavu. Omlouvám se, ale teďka přijdu pomstu. Musím to zničit. Nukleus. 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 S, Nukleus. Co dělá tohle? Vypomňuje, to že nemá raketa. Mission ends in 30 seconds. Hehehe. Pomsta. Cokoliv. Nech Mission ends in 60 seconds. Sakra, my to musíme obránit, ale... My jsme neprohráli. Tohle poslední hra, tak dnes máme. Jiný zásah. Dominuju. Odkáď. Odkáď. Kdyby byly Pyro to teda tak má. Ale kdyby byly i ostatní to imunní proti vlastním zbraním. Že ten. Jak se jmenoval? Ježíš.
inženýr, že bych mu nezabil zbraně. Mission ends in 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Overtime. Ne, asi nebude. Jo, overtime, jo. To musíme zabrat, jo, teda. Zajímavý. Ne, jsme to dali. Jak když hovořím. Vzdáváme se. Bojím se. A jsem se stejně, jo, dostanu vlastně, když jsme to dohráli. Nechoď sem. Dobrý. Takže se odpojím. Takže, díky, že jste si sklidili tohle video. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like, pokud ne, dejte dislike a uvidíme se u dalšího gameplaye na nějakou hru a čau, mějte se.